Takže my jsme se přesunuli na trať, kde já jsem tady pro vás natočil jedno kolo z této hry. Tady můžete vidět, jak se mi dařilo a nedařilo. Byly tady i dva pády, mám takový pocit. Jel jsem to poprvé, takže nebylo to nic extra. Jak jsem říkal, ještě jednou to řeknu, tak jedná se o simulátor, motocross simulátor a ta fyzika té hry je opravdu, opravdu těžká a vidíte sami, že jsem měl docela problém tu motorku udržet na trati, furt se mi to stavilo na zadní, byla to docela sranda a chvilku to trvá, než třeba u těch arkádovek, tady to chvilku trvá, než to člověk dostane do ruky, protože se tady ovládá jak motorka, tak i tělo jezdce a víte, zase se mi to staví na zadní, takže byla to docela sranda a musím říct, že jsem to natáčel na několikrát teda. Aby se dal aspoň trochu na to koukat. Kdybych ještě měl třeba říct něco o této hře, tak určitě plánu si to koupit, jak jsem říkal v předešlém nebo v tom menu, tak počkám, až bude ostřejší verze a určitě si to plánu zakoupit, protože tohleto demo obsahuje pouze dvě tratě a když si vlastně koupíte tu plnou hru, tak tam je jsou tam i oficiální tratě, sice ne pod oficiálníma názvama, ale jsou tam třeba oficiální tratě jako Mater Basin pod názvem Winchester. Vy jste právě měli teďka možnost vidět to, jak to vypadalo před 5 lety, jak jsem vlastně jezdil ještě tenkrát, když jsem točil to, jak jsem jezdil na klávesnici a MX Bikes byla pro mě hra hodně jako neprobádaná, hodně neznámá, prakticky nic jsem o tom nevěděl, ale líbil se mi ten nápad toho, že je tady simulace, je tady jináčí simulace, než jako jsme do té doby znali MX simulátor, který byl, řekněme i dneska, je takový hodně specifický a řekl bych, že není pro všechny, tak přišla na řadu tady ta hra MX Bikes. MX Bikes byla samozřejmě taková nová naděje, nová výzva, se týče motocrossových simulací a já jsem si tenkrát říkal po asi hodince nebo dvou odehraného času, co jsem tam tenkrát měl, tak jsem si říkal, natočím video, ukážu i lidem, že tady ta hra tady je, bylo to opravdu v plenkách a tenkrát jako, já nevím, koliká ta byla beta, asi 7, 6, to upřímně nevím, to bych vám jako lhal, jak to bylo, ale hodně mě to tenkrát oslovilo a můžete vidět sami, nebo viděli jste sami, jak v tom videu jsem se plácal. Já jsem to jel na klávesnici, jak jsem říkal, a absolutně jsem se nedokázal udržet na trati a ani na motorce. A pokud si to pamatuju dobře, tak to video já jsem točil asi na 6x, než jsem objel tak nějak jako slušný, solidní kola, který by stály za to, který bych mohl dát aspoň nějak na ten YouTube. I přesto, že když se dneska na to podívám, tak je to prostě tragický. A dneska si to můžu říct, že i přesto, že nemám bůh ví jaký tempo, tak je to o poznání lepší a už jsem jako v té hře takový jako zajetej a zapadlej a už vím tak jako co o to očekávat. Ono v té době ani tenkrát moc těch skinů nebylo. MX Bike Shop, ten placený portál, to vůbec nebylo. Takže opravdu to bylo tak jako v rozvoji a hodně taková oťukávačka to byla i z mojí strany. A potom co jsem vlastně natočil to video, tak jsem ještě párkrát jezdil, ale nějak mě to prostě omrzelo. Dneska vím, že to bylo tím, že jsem to nejezdil na ovladači, že jsem mi tak trochu jako mi to zkazil ten celkový dojem z té hry, to, že jsem to jel na klávesnici. A tenkrát jako jsem o tom moc ani jako nevěděl, takže jsem si říkal, hele, on je to simulátor, ale asi to úplně není moc pro mě, pořád bych tady do toho něco musel stahovat a je to takový, že jako modovatelný je to jako dobře, ale pořád musíš vyhledávat obsah a stahovat si to a jako úplně ta práce s tím. To jsem si v té době tenkrát říkal a to bylo vlastně to, proč já jsem se s tou hrou tenkrát odmlčel. Já jsem tam i v tom videu říkal, že nevím, jestli to je úplně přesně v té části, nic to nevybavu, jestli to je přesně té části, to jste viděli vy, ale říkal jsem tam tenkrát to, že plánuju si tu hru koupit a že s tobou točit videa a kde si co si. To k tomu, jak říkám, nakonec nedošlo a jak říkám, zkazilo mi to ten dojem z toho, to, že jsem to na klávesnici, bylo to poměrně pro mě nový, těžký, nenaučení a odradilo mě to, říkám to, jak to je. A myslím si, že i spoustu hráčů tady ta hra odradí v tom,
jak těžká v začátku je a kolik trpělivosti prostě vyžaduje. Vidím to třeba i u nás na Discordu, lidi, co přišli s tím, že by chtěli hrát MX Bike, s tím, že by chtěli na server, tak řekl bych, že z větší části jsme o těch lidech už dál jako neslyšeli a nejsou aktivními, což je docela škoda, ale na druhou stranu je v tom ohledu chápu, na druhou stranu vidím v tom i sám sebe. A druhý rytmus takovej, kdy já jsem zůstal u MX Bike, přišel cca před rokem, kdy jsem věděl o té hře víc, kdy jsem věděl, že hele, tuhletu hru, pokud abys si užil, musíš prostě hrát na ovladači a musíš to prostě hrát bez veškerých těch asistentů, aby to bylo ono. Když tohleto překonáš, když se před tohleto jako přehoupneš, překousneš, tady se nemohl najít to správné slovo, tak si hru začneš užívat a začne tě ta hra bavit, jak říkám, a říkám to často, tak prvních 100 hodin, je to dost, ale já jsem to takhle měl, tak prvních 100 hodin je rozhodujících, jestli u té hry zůstanete nebo ne. Pokud se tady přes tohleto přehoupnete, tak si myslím, že ta hra je vaše a že si získá vaše srdce. To mně se tak stalo a nemyslím si, že bych nějak jako pauzíroval dlouho, třeba rok, dva nebo víc s tou hrou. Měl jsem nějaký ty pauzičky, ale to asi bylo ohledně toho, že spíš nebyl čas než chuť, takže to asi k tomuhle tomu. No a já jsem právě si říkal, natočíme takový evoluční video po 5 letech na stejné trati, konec konců na stejné motorce, i přesto já jsem tenkrát neměl modovanou motorku, protože jel jsem to demíčko, já jsem vám ukazoval video právě z toho dema, který se nedá modovat, tam nemůžete si přidávat žádný tratě a ani žádný jako motorky, takže, ale je to taková ta alternativa tý KTMky, ta defaultní oranžová motorka jde hodně do toho stylu tý KTMky, takže to jenom takhle upřesnění. No a tahle ta trať je taková, dá se říct, že na začátek hodně lehká, doporučil bych jim začátečníkům, nejsou tady vůbec těžký prvky, je to ta defaultní trať od Pibosa. A říkám to taky hodně často, pokud si chcete MX Bikes vyzkoušet, tak to demo vám bohatě na to stačí, abyste vy zjistili, jestli to je pro vás ono nebo není. Samozřejmě to demo si můžete spojit s ovladačem, můžete si tu hru vyzkoušet na těch defaultních tratích, takže myslím si, že to demo bohatě stačí k tomu, abyste zjistili, jestli to je hra pro vás nebo ne, a potom už za nějakých necelých 800, pokud se nepletu, možná dneska víc, nevím úplně popravdě, já jsem tu hru kupoval před rokem za nějakých 760 korun v přepočtu, takže máte prostě super hru, která vás nestojí ani tisícovku, a hra, která má neskutečné možnosti, kam si můžete fakt jako nahrát jakýkoliv tratě, můžete si i ty tratě vyzkoušet, vytvořit, to jsem chtěl říct, vyzkoušet také vytvořit, to je to správné slovo. Pokud budete nějak trochu víc zručnější, tak i si tratě můžete vytvořit, takže můžete si sem dát motorku, kterou máte rádi, KTMku, Hondu, můžete si vytvořit své vlastní skiny, ať už na jezdce nebo na motorku, takže opravdu hra toho nabízí opravdu hodně. A je to asi za mě nejlepší simulace, kterou my teďka máme. Samozřejmě má to chyby ve fyzice, najdete tady spoustu takových jako nedodělků, které asi už nikdy dodělaný nebudou, ale dá se s tím prostě žít, já jsem si na to zvykl, takže já si myslím, že i spoustu z vás si na to zvykne taky. Takže to mám takhle video k tomu, že před 5 lety to vznikalo všechno tady, odsud vzniklo první video, je to takový nostalgický video a v porovnání s tím prvním videem si trofnu, že jsem se zlepšil. I přesto, že tady na tyhle lehký, rychlý trati mám prostě pády, tak myslím si, že to úplně dneska někde jinde, ta moje jízda, a celkově ten pohled na MX Bike se mi taky hodně změnil a já bych na tuhle tu hru nedal v žádným případě, dámy a pánové, v žádném případě dopustit, takže doporučuji i vám, kdo jste to nevyzkoušeli, běžte do toho, vyzkoušejte si to, pojďte se i s tak špatným jezdcem, jako jsem byl já, se úplně jako nevyklubal špatný jezdec. Po dá se říct, že roce ježdění nějakých 250 hodin game timeu, to roce asi myslím si, že jde na nějaký přijatelný úrovni, takže určitě to vyzkoušejte a já vám posílám právě takovou, dá se říct, že message v podání tady toho videa, že se to všechno dá pojmout a že se to všechno dá pochopit a že to prostě stojí to. Takže já prvé, díky vám za váš tady názor třeba pod tohleto video v komentářích, budu moc a moc rád za jakýkoliv koment,
který mi tady dáte, ať už třeba nějaký feedback nebo názor, a díky samozřejmě i za vaši pozornost, za vaši přízeň, pokud se mi líbilo, dejte like, popřípadě odběr, anebo se můžete stát členy. Díky moc, mějte se fajn a motocrossu a MX Bike zdar příště. Ahoj.